Že zdarec lidi, mé jméno je Davče Gaming, vítám vás u nového videa ze hry OMSI 2. OMSI 2 vydávám po dlouhé době, ty vždycky jednou týdně, tak to bude platit i nadále. Teď to budu muset pozměnit, už to nebude třikrát týdně, ale pouze jenom jednou. Ale i tak o OMSI 2 nepřijdete. No a kde se dneska nacházíme? Nacházíme se na polofiktivní mapě Středočesko. Verze 2.0 od autora Peťulínka. Nacházíme se v Benešově. Pojedeme linku 755 odsud Benešova do Rabině, Měřín z Otavovna. Mám na to dneska autobus Irisbus Crossway 12,8 metru s tripaintem DPP, který má reklamu tady na Pop Airport. No. Máte fuk. S tím, že jedeme v 16.50, máme 5 ráno, takže já si rovnou přesunu čas. Jedeme. 16.50, tak 16.30, jo. Tak, a nastavíme si to. Takže linka 755.00. A trasa je 23. To jsem si zjistil už předem, takže Rabině, Měřín, Otavovna, s tím, že mi nejde hlásit, ale to už každý přežijem. Takže my si nastartujeme. Trošku zvýším hlasitost. No. Nastartujeme si kasu, budeme prodávat jízdenky. Máme tady i mince, takže paráda. S tím, že, no jak jsem říkal, autobus nemá hlášení, což je docela škoda. Autobus máme vytopený na 16 stupňů. A linka je na takových 3/4 hodiny, takže akorát. No, já bych to nějak neprodlužoval. My si odbrzdíme, trošku zacelujeme. Já ještě bych si mohl zapnout navigaci, paráda. Přesuneme se na naši zastávku. Že mám teda zaplatit prodávání jízdenek, jak se na to můžeme kouknout, jo, ale tak teď jo. No, paní chce lidnou lístek. Ne? Jo, paní chce přes... Ne, to je nepřestupné. Tak jo, za 12. Proč mi dáváš takový velký? Budu hrát jako přes kratku, se mi vůbec nelíbí. Já si přesunu čas těsně před odjezdem, takže si tam dáme 49 a vždycky si tam dávám 10 vteřinek, to je vždycky nastupuje nejvíc lidí. Si nastavíme světla za 12, tady jednu denní, dáváš mi 500, co to je. Na velkou tmu, dobře, tak vám tam teda rozsvítím. Taky zase 32. Stěžujete si na vlnu. Tak. Byste tam měli mít rozsvíceno a my jedeme. Tak, dáme si takovouhle kameru. A vyjíždíme. S tím, že opět autobus a mapa jsou na přání. Tak, nic tam nejedem. Takže odjíždíme z Benešova. Přidat. Projíždíme okolo nádherné textury.
Hrnčovského nádraží. To se opravdu Hetulinkovi povedlo. Tak, příští zastávka Benešov Konopišská. Tam jsme za chvilku. No, je to znát. Tak, teď nás tady čeká křižovatec. Jinak se teda omlouvám, že nevyšel ten Grunheim, ten budu muset přetočit. Protože jsem zjistil, že jak jsem to natáčel ten mikrofon na sluchátka, to mě tam vůbec nebylo slyšet. Takže to budu muset natočit znova, ale z toho se snad svět nezboří. Tak, Konopišská. A jsme tady. A dvě paní. Přestupní dětskou dáváš 5 kg, ty blázne. Jednu za 32 dáváš mi 200, paráda. To je opravdu super. Tak jo. Menší zpoždění, ale to ještě doženeme. Kdo tam jede, pan kolega, jak vidím? S Mercedesem. S tím, že normálně se tady jezdí s nátěrem v Hikom Transport, ale já ho nemám, takže jsem si musel vzít tenhle. Co se dá dělat? Příští zastávka Benešov Konopiště, spíš to bude takový málo ukecaný video, nevím, co bych vám tady povídal 3/4 hodiny. Takže spíš bude v pozadí nějaká hudba. Uvidíme. Ale jak jsem řekl, nemáte se čeho bát, o OMSI nepřijdete. Někdo nám bude vystupovat na Konopišti. OK. Ale jak jsem řekl, OMSI si nepřijdete, vždycky to bude jednou týdně, to video. Tak, a jsme tady. No, paráda. Chci za 32, tady to máš. Musím odjíždět, takže se tady nebudu zdržovat. By tam mělo být... Václavice Fatěkov rozcestí. Samozřejmě na znamení. No, vidím, že i když jsem nezapl topení, tak autobus je vyhřátý na 17 stupňů, takže... No spíš autobusu je 17 stupňů, takže paráda. Tak. A jdeme akorát na čas, takže... Takže to je paráda. Nastupuje nám někdo tady? Jo, nastupuje. Tak, můžeme teda jet rovnou. Dejme tomu, že jsme odježděli akorát na čas. Teď by to měl být Václavice Vatěkov. Ano, přesně tak. Když bychom měli rovně, tak tam jsou Václavice. Tady můžeme to malinko rychleji.
ale ne teda o moc. Protože hnedka tady už je začátek kopce. Zastávka. Tak. Tady jich nastupuje celkem dost takový. Jdeme s lístky. Tak, jo, chcete za 32. Já budu vracet přes kratku, protože tady by to bylo na dlouho. Denní, dáváš mi 500, chci přištět rozmění. Má cenu se k tomu vyjadřovat, pane? Ne, no nečum. Kam jdeš? Osobně nevím, kudy jedeme. By měl být asi jo, pod Chlumem. A čeká nás tady má zajímavá pasáž a to je právě tady. No, uvidíte. Čeká nás taková zajímavá pasáž. Kde se budeme muset otáčet. Jak to jsem zjistil, tak 755 z Benešova do vlastně do Zhotavovny jede pouze jenom jedinkrát. To je právě v 16.50. No prostě teďka někde okolo tý pátý večer. Což je docela jako zajímavý. Václavice Batěkov pod Chlumem, zastávka na Znamení. Chvíleče přibrzdím, nikdo tady nestojí, jedeme dál. Tady by měla být změna tarifního pásma. Ano, Heveklov při Bejšice, takže budeme měnit tarifní pásmo. Tou 70 můžeme jet. A jak jsem řekl, změna tarifního pásma na pásmo 6. No a jedeme dál, pak se můžeme kouknout, kde se třeba nacházíme, třeba už v jaký části, myslím si, že nás toho ještě čeká dost. Jsou Přebyšice. A tady máme nějakou tu půl minutku náskok. Což je dobře, aspoň tam můžeme chvilku počkat, než abychom tam přijížděli honem, jakože tady rychle naložit lidi. Tak, paní s námi pojede. Tak to naložíme rychle. Jednu denní, dáváš mi asi 500. Si fakt neumíte to rozměnit. Chvilku počkáme. Třeba ještě někdo nastoupí. Zatím můžeme kouknout dovnitř, kolik vás jede. Vydá vás celkem dost. Zatím můžeme kouknout na jízdní řad, kde se třeba aktuálně nacházíme. No, teď nás čekají nějaké rozcestí, třikrát rozcestí, pak budeme v Neveklově a tady to je ta část, jak jsem říkal, Bělice, rozcestí, Bělice, Blažim, to rozcestí, Chlum, Blažim, Nebřich, Blažim, to... No prostě tady se budeme motat okolo těch zastávek, tak. Bude to celkem sranda. Sami uvidíte. Tady můžeme 70 a jak jsem říkal, příští zastávka nevykl v rozcestí Černíkovice. Pojedeme teda těch 70. V autobuse máme 19 stupňů, za chvilku normálně budu muset zapnout jako ventilačku.
Takže ten autobus se sám zahřívá, nebo spíš jako, že vyhřívá interiér. Já to tam nechci mít více, jak dejme tomu 23, tam nechci mít. Uvidíme, kolik tam budeme mít, až přijedeme třeba někam, třeba do Neveklova. Tady třeba aktuálně asi nikdo nestojí, protože zastávka je to na znamení, takže si nějak nezdržujeme, jedeme dál. Neveklov, Neštětice, dost cestí. Jinak možná bych mohl říct menší informace ohledně té grafiky, kterou jsem vám sliboval, tak nejdřív si tady zastavíme. Tady už vidím paní. Zastavuje to teda trošku pomaleji, ale... No, taky mi dáváte hezky. 20. Tady máte 10, děkuju. No. Čemu jsem se chtěl dostat, tak to je... Tak to je samotný... To je samotná změna té grafiky. Tak Chvojínek, rozcestí a pak už jedeme do toho Neveklova. Že tady se budeme muset chvilku počkat. Kaž. Jsou tam lidi. No. Bych se k tomu dostal. S grafikou si budu muset trošku počkat. Logo a banér ještě nemám. Ty vole. A zase 32 korun za lístek, a to mi dáváš 500. Ty taky. Jsi praštěná. Ženská. Vypadni. Já tady nebudu čekat 3 minuty. Si vždycky dávám takhle 55. A nikdo už nenastoupil. Tam stejně čekají autáky, takže jedu. A příští zastávka Neveklov. Jdeme za chvilku. S tím, že 755 má samozřejmě několik tras. Ať už to je právě, že z Benešova do Neveklova, z Benešova do Měřína, z Benešova do Měřín z Otavovna, z Benešova do Neveklova. No, Neveklov, Jablona. Prostě tady je XX kombinací, kudy to může jezdit. Tak, Neveklov, jsme tady. S tím, že tady budeme zajíždět. Trošku se otočíme na nástupišti. Tak, bacha na retardéry. Autobus máme 20 stupňů, takže dejme tomu, že někdy u Bělic bychom mohli začít vytápět, ale naopak pustit mírnou ventilačku. Tak nějaká kopjednota, to nás aktuálně nezajímá. Dokonce ani pítí si nemůžu koupit. Tak. Koukneme se zprava, zleva, no nám tam něco jede, já to tam... Dobrý den, dopočuva. Tak a tady máme Neveklov s tím, že tady my nestavíme, tady to je pouze konečná, jak jsem řekl. Se tady musíme otočit. Tak.
Bacha, ať vás netrefím. Dobrý. Zajedu až sem. Tak, lístky. Záru můžem zavřít, teď chci přestupný. Zlevněný. Za 12, jo, a proč mi teda dáváš 200, Hrante? Běž. 32 máš u sebe kilo, tak to ještě. Hej. Tak jo. Jo. 32. Dobře, běžte. Aha, já můžu dávat ty lístky. No teď to uděláme, protože tady nechci nějak zdržovat, máme toho celkem dost. Hlavně chci nabírat nějaký velký zpoždění. Tak, paráda. Ještě prej záru. Tam nejde. No a najednou jsme v Heveklově nabrali minutu a půl ztrátu. A tady to je příští stavka Straný Břevnice. Dejme tomu, že máme za sebou třetinu linky. Jako jediná linka jedeme rovně, ostatní jedou tamhle. Tamhle doleva. Tak a někdo nám bude vystupovat, jo, na Břevnici. Dobře. Tak, dáme si dálkový. Když tady nic nebude. S tím, že mě do příštích videí napadlo, že bychom si mohli zkusit opravdu zajet i Berlin Spandau. Ale to už je samozřejmě jenom čistě na vás. Tak jsme v Břevnici. Zastávka je tady. Tak, přední zadní dveře. Jeden denní, já na to volka nemám čas. Tady si to vem a jdem. Dvě minuty zpoždění. Straný rozcestí. Tady zase na to můžem trošku dupnout. Dám ty dálkový. Tak a tady je Straný rozcestí. Tím, že příští stávka je Straný. Čeká tam na nás někdo, čeká doha, já už jsem mohl rovnou odjet. Dvě minuty, no, zpoždění.
To ještě nějak doženeme, ale se to opravdu jako dohání hodně těžko. Tady ještě můžeme 70. Tady na to trošku dopneme, ať jsme tam aspoň o minutku později. Protože zastávka je hnedka vlastně tady. Vidím, že tady chybí textura. Tak straný, jsme tady o minutku později. No? Stejně na to nemám čas teďka na prodávání, takže tady máš, stejně mi dáváš velký. Takže dejme tomu, že v půlce linky se nacházíme už. A blížíme se do té celkem zábavné části, a to je vlastně Heveklov rozcestí nouze, Heveklov Bělice rozcestí, Heveklov Bělice a potom to otáčení. No, uvidíte se, ne? Už můžeme se přidat. Nesnáším to načítání objektu. Tady si dám. Aha, já on celou dobu dálkový. O minutku a půl později tam. Někdo tady na nás čeká, ne? Tak šup. Zase mi dáváš 500, na tohle nemám čas. Máš lístek, běž. Tak, Heveklov Bělice rozcestí, a to je ta část, v kterém se vám povídal. Takže vlastně začíná ta funny. Funny část zase budete muset vytáčet okolo od různých zastávek. Dokonce přímo v Bělicích budeme se zastavovat dvakrát. Vidíte. Celkem vrboli. Dal bych si větší světla, jenomže já už nevidím, já nevidím ani prdele. Bělice rozcestní. Tak. Já ti to vytisknu ručně. A vrátím ti taka. Tak, teď jsme v Bělicích rozcestí. Bělice, takže jedeme rovně. Odpočujeme vlastně na plážím toho rozcestí Chlum. Teď jsem tady musel trošku přidat. Před to tatáčku zase vy. A teď jsem mi trošku zase modal v objekty, tam to vidíte vlevo nahoře.
jsem zase vypnul dálkový. Když by tady na mě v zatáčce vlítlo auto. Tak ne, Heveklov Bělice. Tak jsme tady. Přední, zadní dveře. Dobrý den. No, to mi dáš přesně, tak dám lístek. Zády zavřem a jedem. Teď sledujte. Teď se tady musíme otočit, takže... K tomu tady slouží tato točna. Tam nejde. Tak, plažím to rozcestí klum. Takže jak jsem řekl, jedeme. Jedeme zpátky. A pak se s tím zase vrátíme. Nechápu, proč to Peťu jinak udělal takhle, ale chápu, že to dělá na reálných linkách středočeského kraje. Já si můžu dát dálkový. Tak a tady odbočujeme. Tak jeď. Okay. Jinak všimli jste si, ne, pokud jste si všimli teda, ten to malou, pardon, pokud jste si všimli, tak ty, co sledují streamy, tak v poslední době jsem začal streamovat opět ETSka po roce a půl. A je to z toho důvodu, že mě ETSka zase nějak jakoby chytli. Zase mě baví. A o víkendu si zahraju s LK Vlachy, tak pokud by to vyšlo, tak jak už jsem řekl tam, tak bych s tím zase někdy něco zastreamoval. Ale ještě to není na 100% jisté. Tak. Hlavně nenastupujte tady, Ježíš Maria. Ženská, to si nemůžeš nastupit tam na ty druhé stávce, chvilku si počkat. Já chápu, že chceš být dřív chlápku, ale... Tak, teď nás čeká... Heveklov Blažim. Tam se budeme muset docela srandovně vytočit. A pak nás čeká stejně, čeká zastávka v Heveklov Nebřich. Tak. Tak jeď. To tam pošlu, ten je stejně daleko. Fiktivně zahlásíme. A tady je to, o čem jsem říkal. Vím, že tady čekají lidi, ale musíte se tam šikovně vytočit. Jinak si k vám lidi nenastoupí. A já vůbec netuším nějak. No. Super. Teď to tady beru. Přes popelnice. Pardon. Co ty?
vidím, že ten projede. Ne. To je furt, to už je jejich blbost. To už je bohužel jejich blbost, že si nechtějí nastoupit. Zkusím to teda ještě jednou tady obkroužit. Ale naberu tím zpoždění. Super. Tak co? Ne, vypadá to, že si ke mně asi vážně nechtějí nastoupit. Že na mě asi nečekají, že chtějí s panem kolegou. Jejich chyba. Tak, aspoň víme, že příští zastávka je Heveklov Nebřich, kde už jsme měli být. Tak ne, no už jsme tam měli být v Nebřichu. Takže na to trošku dopnu, máme minutu sklus. Kvůli mým šaškárnám, že jsem jim chtěl udělat dobrý gesto a oni toho nevyužili. Já se čekají na pana kolegu, tady naopak jde do Benešova. Dobrý, jasně jde. V autobuse máme 23 stupňů, kvůli vás jde. Všichni sedí, tak se mi to líbí. Trošku přidáme. Stejně v jim obec můžete je 90, tak pojedeme 90. Máme 2 minuty zpoždění skluz. Pozor zvěř, na to jsem připravený. Tady by měla být zastávka Heveklov Nebřich. To je jenom tak postavená zastávka, že se prostě jenom otočíte. Což je dobře udělané. Stejně tady nikdo nestojí, tak jdeme dál. Je super, že aspoň tady nemusím zastavovat tím pádem. A jak jsem říkal, příští zastávka je Blažim rozcestí Chlum, takže vlastně ta sama zastávka a znova. Jen jsme si udělali takovou menší objížďku tady přes Nebřich a Blažim. Jsme tam měli bejt. Tak, paráda. To už nevím, jestli velká světla. Dálková. Začali se mi textury, no. Se to vždycky trošičku zasekne. S tím, že teď tentokrát jedeme rovně a zastavujeme v Blažimi. Hovado. Se ani nepodívá.
Hlavně, ať tady nikdo nechce nastupovat. Hlavně, ať tady nikdo nechce nastupovat. No to si děláš srandu. Co ty hovado za mnou? Co to mělo znamenat? Česká pošta. Blázen za volantem. Pak sebevrah. No, můžu se rozsvítit u sebe, ale to se mi nějak nechce. A jak jsem řekl, příští zastávka nevekl v Bělice, takže jedeme znovu na to samou zastávku. S tím, že tentokrát to bude chtít, že jo, vystupovat v Bělicích a je odsud, tak asi kvůli tomu to zavedli. Já nevím proč, mohli to rovnou udělat tady z těch Bělic z rozcestí. Ale já už to nikomu neberu. Ten jeho nápad. Jenom za mě je to ztráta času. Tak. Teď dám tam něco ne. To vede toho varo. U České pošty za mnou. Normálně mě pronásleduje Česká pošta. Chce se mi pomstit. Normálně se mi Česká pošta chce pomstit. Normálně i fakt jako ujedu. Ale máme furt tu minutku a půl zpoždění, což není až tak zlý. Veklo v Bělice. Zas a znova tentokrát nám chtějí nastupovat další lidi. A nikdo nám nechce vystupovat. Ne? Nevadí. Dobře, já to udělám zase rychle, jak se můžeme odjet. Mě si dáváš 500, krávo blba. Tak příště se jako neveklo v Kelce a pak už je neveklo v Jablonka, Jablona, Hrabině Měřín a Hrabině Měřín z Otavovna. Pokud se teda nemýlím. Ale mělo by to tak být. Tak vyjíždíme z Bělic. Já se dálkový. Tak ne. A projeli jsme okolo Škody Favorita. Známe to auto. Se na to můžeme trošku šlápnout, máme zpoždění skoro 2,5 minuty. Ale co už se dá dělat? Neveklo v Kelce. Přijeli jsme do Kelců. Co budu se rozvítit, jestli mi vůbec někdo stojí. Jo, paní. Chcete lístek krom? Tak mi ale hledávejte 500. Jste snad retardovaní nebo co?
Já nejsem žádná banka, abych vám tady mohl tohle změňovat prachy, jo? Zasek nebyl na vaší straně a jak jsem řekl, příští zastávka Nevyklov Jablonka. Zastávka na znamení následně Nevyklov Jablona. Jenom v takové tmě, že nevidím vůbec nic. Směna tarifního pásma na pásmo 5 a 6. Pro ty teda, které to zajímá. Teď už ty dálkový podle mě ani moc jako nevypnu, protože vidím tohle tak velký part. Sorry. Tak na Jablonce nikdo, minutu později jsme tady. A pan kolega zastavuje. Nevyklov Jablona. Tam být za půl minutky, no tak to nevím, jestli stihneme, a asi ne. No, ani mi nepřipadá, že to je linka tak na půl, tři čtvrtě hodiny. S tím, že je to ta nejdelší linka, co tady můžete mít vůbec. Tady můžu už vypnout dálková světla, tady už jsou konečně aspoň semafory. Ale tarder. Snám tam nejedem. Takže jsem nadšený až teď. Že tady 755 taky končí. Ona má několik konečných, jak říkám, Nevyklov, tady Nevyklov Jablona, pak Rabině Měřín a Rabině Měřín, co tavovna. Dobrý den. Dobrý den. To ten pán kolega za mnou, jo, to je Sorka. Znáte Remfidu. Pražská Sorka. Tak to... Tady se opět musím dát dálkový. Retardér, ten jsem si nevšiml. Co už. Slušný. Slušný náklon. Dokonce jsme to stáhli na půl minutku. Tak nějak. Což je paráda. Opět vypnu dálkový. No spíš budu si je muset zapnout, protože tady opět retardery, jak jsem řekl. Tak a tady je opět konečná pro linku 755, ale my jedeme ještě o jednu zastávku. Tak, akorát na čas vyjíždíme. Pojedeme 30. Příští zastávka už je Nevyklov Měřín, nebo ne Nevyklov, Hrabině Měřín, Sotavovna. Tíž než je konečná. Máme tam být až za minutu a půl. Což nevím proč, když to je hned tady. Tak. Jsme na konečním.
prosíme, vystupte. Vidíte byli místní hráčů, kde jsme byli tak nějak včas, až na to, že teda v jednu chvilku jsme tady měli dvouminutové zpoždění, ale dohnali jsme to. S tím, že teď máme přejezd na Nebekulov, tak to dá. Já nemám. Vypneme motor. Necháme lidi vystoupit. Vypneme záru světla. Tak. Jo. Vypneme tohle. Vypneme elektroniku. A to by bylo z dnešního videa všechno. Takže já děkuju všem, že jste zakoukali tady to video. Pokud jo, tak můžete zanechat like, odběr se zvonečkem. A uvidíme se u dalšího videa, doufejme, že už to bude ten Grunheim, který budu muset natočit znova. A popřípadě, jestli bůže, dáme nějakou náhradu. Třeba ten Berlín. No nic, to by bylo všechno, mějte se a zatím čau čau.